Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Čahoj, čas dára, nazdar. No, teď jsme hráli hodně, hodně Frostpunků. Hráli jsme KCDčko. Ale, pokud nemáš ještě odběr, tak ho tam koukej zakliknout. Protože na ty moje videa čumí hrozně moc lidí bez odběru. Já si tady vezmu tohle z toho kána nesmyslnýho. A pojedeme na vysílač. Jenom koukám, že mám jenom 15 litrů nafty. Snad nahoře na té zahrádce mám teda další. Vezmem to pro jistotu přes benzínku, kde samozřejmě dotankujem. A vrhneme se samozřejmě na další a další úkoly. Zjistil jsem, že jsem pořád jako na první mapě a hodně nákladů z téhletý mapy nebo z téhle lokace, jak bych to asi nazval úplně přesně, se bude vozit na další lokaci. Tu další lokaci ještě nemám otevřenou, nevím, co mě tam čeká. Nevím ani, co tam bude nebo nebude, protože jsem to nehrál s klukama ani na Twitchi. Samozřejmě pokud tě baví herní videa, můžeš se přijít podívat i na Twitch. Tam taky jako občas něco málo hrajem. A to je asi možná všeobecná informace, kterou bych dneska chtěl samozřejmě sdělit. Hele, nevadí. Už jsem tady u té čerpačky, paráda. Já, že bych mohl třeba taky udělat pohled zevnitř. Tady dlouho nebylo. No, ještě bych možná zmínil, že gameplaye, který najdeš na tomhletom kanále, tak jsou dělaný prostě od A do Z, bez jakýhokoliv střihu, nebo čehokoliv. Je to podle toho, jak hraju. Tak, jdeme natankovat. Občas mě ta hra teda jako vysírá, ale to se prostě hod stává. Natankováno máme, můžeme vyrazit, pokud teda nezapomenu zrovna povolit ruční brzdu. Tady jsem si všiml, že jsem ještě nepřijal jeden úkol. Nevím sice, jak je to možný, ale fakt ho přijatej nemám. Takže tady pro ně jenom takhle sfouknem. Tak, přijmout. Ztracení v horách, co to je vůbec za úkol? No, my jsme se možná mohli podívat. Ztracení v horách. Ale tady něco je. A je tam nějaký auto, tak to bychom možná mohli udělat jako další. Já se pokusím tuhle tu sérii z té Aljašky udělat tak, že bychom to prokládali. To znamená, že bychom vždycky třeba tam, kde budu zrovna nejblíž, tak trošku udělám to, že vezmu hlavní úkol a vedlejší úkol. A vždycky třeba natočím jeden úkol, jeden vedlejší a tak, ale to uvidím ještě, jak mi to bude vycházet, protože nechci tady úplně jako přejíždět po té mapě tam a zpátky. To znamená, že mám hodně rozházených aut po mapě. Počkej, já teďka nevím kudy. Tady tudy. Tady jsou dvě cesty. Buď to můžu jet touhle doprava, nebo tou další. Já zkusím tam tu vrchní. A pak zkusíme někdy příště třeba tu spodní. Tady doprava. Co mi to nějak seklo? Nějaký šiteček. Tak. Ajaj. A to je trošku bahínko. Se možná měl jet tou druhou cestou. No, uvidíme. V každém případě
Tady nevypadá úplně nejlíp. A možná, když to tady vezmu po tom kraji. To možná šlo. Jinak kluci mi hlásili, že do SnowRunneru byli dneska 1.11. oznámený další dvě mapy. Takže by bylo možná dobrý začít sypat trošku víc videí na SnowRunner, protože všechny ostatní hry asi počkají. Hele, a tadyhle je ta cesta, kterou bychom přijeli, kdybych zvolil tu druhou. A tady si asi člověk nevybere. Možná kdybyste měli nějaký tip na pneumatiky nebo na nějaký zlepšení auta, aby to odsejpalo, tak jsem s tím. Ale jako na módy se mi moc nechce popravdě, jo. To se přiznám. Přidávat ale tady nějaký časový úkol, ten nechci. Časový úkoly, klidně mi napište komentář, jestli chcete, abych ty časový úkoly taky splnil. Že třeba na Michiganu jsem nedělal, myslím, ani jeden. A nebo jsem ho udělal, ale netočil jsem ho. Tak, tady doleva. Jak Lukas mi psal komentář, že nejezdím s kratkama. Taky bojeť bych jezdil s kratkama, když tady zkratka rovná se jako zásek. Prostě nejede. Oj! A on se to, jak najedu do toho sněhu mimo tu cestu, tak jako stojím, že? Ale tohle cesta je tady teda jako fakt úzká, tady snad ani zkratku bych žádnou nevymyslel. Ale já jsem lempl, já jsem schopný tady jezdit i po skalách. Tak. Tady nahoru. Jestli to vidím správně, jo. A teď nevím, jestli jdu dobře vůbec. Asi jo. Strom sem, strom tam. A mě, ať mě to tady... O tom mluvím. A mě, aby mě to nezahodilo, ne? Ups. Yes. No, ten vysílač si myslím, že nebude úplně těžký. Hopla. Tak. A jsme tady. Paráda. Tak jo. Tohle bylo rychlý. Takže u dalšího dílu zase čávo. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.